Jdeme vyzkoušet naše nové akvizice. Je jich tady hodně, ale proč jsme se tu dneska sešli? Kvůli tady tomuhle pánovi a kvůli tady tomuhle pánovi, který má nejlepší dynamic image za poslední roky. Se santovskou čepičkou Pac-Man. Let's go, let's do this. Teď se mi nechtěl dělat ten cross. Kámo, co to je za tým? Change my mind. Sui, Dimitri, Payet. Nebo bohužel. Clinical. To nebylo úplně clinical Lacazette, ale bereme to, no. To bude neuvěřitelný. Clinical Lacazette. Clinical. Ano. Já jsem hrozný pífanerd. Týpek chudák ani neumí zatáčet a já teď dělám player locky. Ty jsou upřímně lepší než to. Výborně, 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 mám to tady. Delay Sports. A on má toho Van Dijka? OK. Měl si tam zprávu. Ano. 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 Ale kámo, má nějaký pomalý anime se člověče toho stepoveru. Ano, tohle je půlka Lacazetteho gólu. To dělá strašný rány o tutu. O tu zem. Campos, tak to mi stačí jedna trivela, je to gól, no. A pojď, Sašo. Tam je neuvěřitelná chemistry mezi Sašou a Poetem. Ale, copak? Dobře, Sašo. Ano, Dimitri, jako zrušil? A to byl Kafu? Všechno dolů, ale folders up a my budeme milionáři. Kiko to si napsal moc hezky, no. Jako já už si jenom vybírám prostě, jaký to ty karty si koupím, no. Já si myslím, že tam je větší pauza, čověče. Dimitri! Dobrý výběr místa, čověče. Asi ho mám prodat do ty, ne, toho Renáta. Co bylo za raketu jako od toho Lacazetteho? Ale pokud KDB bude mít takový ty svíce. On má strašnou ranu ten Lacazette. Asi lepší. Mám o solid. Pár rivalsek na mainu. Mám o ten Lacazette je celkem geniální v tom zakončení, upřímně. Amo, Lacazette, klidni se. Je něco, že ratingy poletí nahoru. A běž. Dobrá, Lacazette. Náschle. Maria, ten Lacazette je absolutně klinický v tom zakončení. Pan a zároveň meta. Jsem závislý na tom R9ovi, který tam má být, že jo? Olala, Dimitri! Do toho konce... Dají toho R9 na hostování? Já chci ten main team mít úplně stejný, s kterým jakoby půjdu do... Hezky, Dimitri. To je Thiago Silva, tohle je gentle. A kámo, jak si může dát saku a... Breno 94 streamuje.
Jak se omlouvá? Jestli Reese jako prostě teďka takovej. Jako to je neuvěřitelný čere, co já tady předvádím. GG's, chlapci. GG's. GG's, rank 1 s Payetem a Lacazettem. Chlapci, pár vět k ním. Budeme se zajímat hlavně o ně. Ty ostatní, když tak teoreticky, ještě budou protestováni pořádně ve víkendovce. Ale, začneme u Payeta. Jedna vada na kráse, chlapci. Jedna vada na kráse je ta, že on má ten power shot, prostě tu tvrdou střelu. Má teda jako sice trively, ale nemá tak jako efektivní ty trively. On prostě střílí fakt jako by ty tvrdý, na který ty střely jako ty golmani reagují a mají na to animace. Nestřílí takový ty svíce. Pokud se nepletu, tak z těch 12 gólů, myslím, nepadla možná žádná trivela za vápnem, která by letěla jako by tou svící. Bohužel. Ale jako člověče zastouká, je to jako parádní super sub, si myslím. I jako do základu, jako pro někoho, nějaký low budget, pokud chcete ušetřit jako předtoty, tak může být, jo, navíc tato dynamic image. To je prostě krásný. No a Saša Lacazette, tak toho hodnotím velmi vysoko, chlapci. To je 10 z 10, nebudu říkat, ale 9 z 10. S tím, že to hodnocení mu hodně dělá tato zakončování, ta střela. Jako síla střely 9, 2, jako in-game feeling má tak 9. 9, jako mi přijde. Ten art. Trively nemá vůbec jako trade, ale ve vápně teda jako nemisuje. Je skvělej. Dribblingově je takový jako dost porovnatelný tady s tímhle CRkem, ale daleko lepší do zakončení. Rychlostně jsou na tom taky, si myslím, jako v pohodě. Není to nejrychlejší hráč, není to nejobratnější hráč, ale jako dobrý, fakt jako dobrý do komba jako dvou útočníků, to se mi jako líbí. Stojí teda 280, což není jako úplně málo, ale on má prostě jako dobrý linky, Ligue 1, Francie, no. A navíc teďka před nedávnem vyšel. Ale velmi solidní, dost mě baví tady tyhle dva. Lacazette o něco víc, ale Payet je za 100k SBCčko, že jo, kdo nemá prostě foudry v hodnotě 100k. Čili tak.